Dnes o dítě bojuje otec, jenže ten je na rozdíl od matky ve stabilním vztahu. Takové případy řešíme často. No, tento je trošku jiný. Ve hře je jedna matka a dva otcové. Ten biologický žije v registrovaném partnerství s mužem. Takže paní žalovaná asi nebude moc přátelsky naladěná. No, tak jsou i ženy, které si vezmou takového chlapa. Dobrovolně vlastně ho kryjí, ale tohle nebude ten případ. Prý to netušila, vlastně ji podvedl. Tak to by bylo od chlapa svinstvo. Použít ženu jako zástěrku, udělat jí dítě a pak utéct s milencem. Nevíme, co zatím bylo, já bych to neodsuzovala dopředu. Musel bych mít pádné argumenty, jinak nevidím důvod, aby dítě vychovávali dva chlapy, když má matku. Vím, že jste profesionálové, ale pro jistotu, ať už máte jakýkoliv názor na registrované partnerství a výchovu dětí dvojicí stejného pohlaví. V první řadě jde o dítě, i kdyby ho měli vychovávat dva otcové, dvě matky nebo pouze jeden z rodičů. Máte výbornou, paní kolegyně. Děkuji. Posaďte si. Zahajuji jednání Nejvyššího soudu v právní věci žalobce Martina Dejchala proti žalované Ivoně Hrubé o svěření nezletilé Elišky Dejchalové do péče žalobce. Martin Dejchal se oženil, zplodil dceru, ale zamiloval se do muže, kterého pokládá za svého životního partnera a rád by s ním vychovával svou dceru. Ivona Hrubá vyrůstala v dětském domově. Když dospěla, potkala žalobce a doufala, že konečně může někomu důvěřovat. Když však zjistila, že je její manžel gay, ztratila všechny iluze. Paní právní zástupkyně žalobce, předneste váš návrh. Děkuji. Vážený senáte, můj mandant podal pozralé úvaze návrh na svěření nezletilé dcery Elišky do své péče. I když si uvědomuje, že jde o nestandardní situaci kvůli jeho vztahu a sexuální orientaci. Můj mandant je přesvědčen, že je schopen se o nezletilou, na rozdíl od žalované, plnohodnotně postarat. Má stabilní příjem, stále zaměstnání, trvalý vztah. Žalovaná se o nezletilou nedokáže dostatečně postarat, protože namísto péče o dítě dává raději přednost zábavě a nočnímu životu. Žalovaná evidentně stále nedospěla natolik, aby byla schopna a měla zájem vychovávat dítě. Na základě toho můj mandant navrhuje, aby byla nezletilá svěřena do jeho péče. Děkuji. Pane žalovce, staňte. Co bylo hlavní příčinou vašeho rozvodu? Víte, prostě já jsem se tenkrát zamiloval. A jelikož jsem čestný chlap a přišlo mi čestný a přišlo mi férový v tom současném stavu, v tom manželství už nezůstávat. To byl jediný důvod? Ne, to nebyl jediný důvod. I když teda máme spolu dítě, tak už dlouhodobě mezi námi byly nějaký problémy, byly nějaký rozpory. Mimo jiné i ten velký věkový rozdíl, prostě nám to nešlo. Byli jsme každý jiný. Jsi úplně jiný, víš? Ano, každý jsme prostě jiný. Jsi lhář. Ne, a podvodník. V tom to není. A kdybych nebyla slušná, bych ti řekla, že jsi odpadný buzerant. Paní žalovaná, mírněte se ve svých výrazech. Pane žalobce, jak jste nesl, když soud svěřil nezletilou do péče matky? Víte, jako bylo mi to líto. Já jsem v tu chvíli, tam byl ten nejhorší úchylák, nějaká obluda z vesmíru, nevím. Já, jí všichni samozřejmě litovali, já jsem tam byl ten nejhroznější. Já jsem to tenkrát chápal. Ale dneska je ta situace prostě jiná. Myslíte vaší sexuální orientaci? Ano, určitě sexuální orientaci. Já jsem ani tenkrát nepopíral, že hodláme uzavřít registrované partnerství. O vaší sexuální orientaci se žalovaná dozvěděla kdy? Až když jste jí přiznal svůj vztah s vaším současným partnerem? Ona to tvrdí a tenkrát to tvrdila, ale věděla o tom, to už daleko dřív. Minimálně. To minimálně, není pravda. Minimálně já, si věděla. Já kdybych to věděla, nebo aspoň tušila, minimálně si tak věděla, se s tebou v životě nezačnu. Že nejsem čistý heterosexuál. Nikdy bych si tě nevzala, neměla s tebou dítě. To si věděla. Věděla no to jsem že nejsem čistý heterosexuál.
pěkně kecáš. Pane žalobce, vy jste dítě chtěl? Ano. Pardon. Ano, chtěl jsem dítě. Já mám k dětem vřelej vztah. Já jsem si vždycky přál velkou rodinu a ve chvíli, kdy se narodila Eliška, tak je od té doby pro mě vším a ji prostě miluju. Jo, jasně, takže jsi mě prostě využil. Jenom, aby jsi udělal se mnou dítě, ano, a využil. Pak ho měl s nějakým tvým buzerem. Nevyrušujte, prosím vás. Zeptám se přímo, oženil jste se s žalovanou zjištně? Jenom kvůli tomu, abyste počali dítě? Ne, rozhodně ne, zjištně. Já, když jsem se ženil, bral jsem si tady přítomnou, tak já jsem to v tu dobu tenkrát tak cítil. Já jsem ale bohužel, nebo bohu dík, nevím, v tu dobu nevěděl, co se mi stane, co se ve mně odehraje. Nevěděl jsem, netušil jsem, že potkám svoji největší životní lásku, kterou je Leoš. Ale v tu dobu jsem Ivonu miloval. Miloval jsem tě, Ivonu. No to teda, tu ne, dobu. Ne. To jsi to věděl od začátku. Jsi na mě hrál akorát divadýlko. Abychom spolu měli dítě, abys mi ho pak mohl vzít. Jo, takže celou tu dobu, co jsme byli spolu, to byla ode mě hra. Jo, byla. Děkuji, to nám zatím stačí. Paní žalovaná, staňte. Jak dlouho jste se znali se žalobcem, než jste vstoupili do manželství? Asi 2 měsíce. Já vím, šlo to rychle, ale sedli jsme si a naslouchal mi jako nikdo předtím. No ale vidíte, ublížil mi ze všech nejvíc. A proč jste nikomu nedůvěřoval? Víte, když vás rodiče odkopnou a dejí do děcáku a pak se občas někdo tváří, že vás chce adoptovat, ale nakonec vás vrátí. Jak pak můžete lidem důvěřovat? Se žalobcem jste se seznámila hned poté, když jste opustila dětský domov, je to tak? Ano. Dá se říct, že se vás ujal? No, popravdě asi jo, protože ano, řekni to popravdě, ano. Už bej ticho, já mluvím. Prosím, pokračuj. Děkuji. Našel mě na ulici, když jsem žebrala a chcípala zimou. A pak mě vzal k sobě domů. A nejdřív jsem myslela, že to je nějaký uchylák, co mě chce znásilnit. Ze spisu je ovšem patrné, že vám velmi pomohl. Živil vás, šatil vás, dal vám střechu nad hlavou, nakonec si vás vzal. Jo, tohle no, si jen uvědom, si hezky uvědom, pokračujte, si ale přitom, jak si hrál na mýho zachránce, tak si užíval s chlapama, mě mohl klidně nakazit, já pak jsem mi udělal dítě. Já jsem si nikde nic neužíval, vzal. Já jsem si nikde, promiň, já jsem si nikde nic neužíval. Ne, vůbec, šlo, vždyť jsi byl celý noce pryč. Šlo mě jenom o tebe a o Elišku, jenom o vás dvě. To je neskutečný tohle. Vy jste se rozvedli, když byly Elišce 2 roky, je to tak? Mhm. Jak se o ní do té doby žalobce staral? Jak se o ní zajímal? Moc ne. Sice chodil do práce sjednávat pojistky, ale já si stejně myslím, že chodil si užívat s chlapama. Užívat často si... jsem s ním byla sama. Já jsem si nechodil užívat s chlapama. Ne, já jsem chodil, já jsem makal. Kde jsi byl? Kde jsi byl, mi řekni? Já přeci pracuju na rozdíl od tebe. Já jsem makal, abych zajistil tebe, abych zajistil i Elišku, abyste se měli dobře. Ale pokud já si pamatuju, tak ty už si ve 3. měsíci těhotenství chtěla přestat pracovat. A můžu já za to, že jsem byla pracovat. Na rizikovém? Že mi bylo tak, tak blbě, že jsem se sotva plazila? Řekni proč, já ti řeknu proč. Jsi byla na rizikovém, proč ti bylo špatně? To jsou ty tvoje cigarety, to jsou ty tvoje noční slámy, to je to ten tvůj zhýralej život. To je to, já jsem tě na to upozorňoval. Ještě když jsi byla v jiném stavu, náš lékař udělal to samý. Vykašlala ses na to, proč má Eliška astma. Řekni mi, proč má Eliška astma. To je důsledek tohohle toho všeho. Děkuji, děkuji. To mě zatím stačí. Myslím, že opravdu nejsem žádná konzerva, ale tomuhle nerozumím. Jak si může homosexuál založit rodinu, oženit se a udělat si dítě? No, slyšel jste, podle žalované to bylo účelové. Chtěl dítě, udělal jí ho a teď ho chce pro sebe. Tomu nevěřím. A jak to měl podle vás řešit? Adopce je u homosexuálů tabu. No, to ano, ale já si opravdu nedokážu představit, že by 100% homosexuál žil několik let se ženou, dokonce si ji vzal, měl s ní dítě, pak se s ní rozvedl a pak o to dítě požádal do své vlastní péče? Podle tebe je bisexuál? Já si myslím, že to není podstatné. Momentálně žije v registrovaném partnerství a naším úkolem je zjistit, jaké podmínky má dítě u matky a jaké by mohlo mít u otce. U otců? Já nevím, možná se mýlím, ale mám pocit, že se tam děje něco velmi závažného, jinak by opravdu nežádal o změnu péče. No a já si myslím, že chce dítě jenom kvůli tomu, aby se mohl hrát na rodinku. A pocity matky jsou mu úplně fuk.
Pane žalobce, vstaňte. Dítě bylo po rozvodu svěřeno do péče matky, která se o něj až dosud starala. Proč jste teprve nyní, téměř rok po rozvodu, zažádal o péči vy? Protože nejenom, že jsem usoudil, ale vím, že jsem schopen moji dceři zajistit kvalitnější život, kvalitnější prostředí. A hlavně jsem schopný jí zajistit bezpečí, výchovu. No, úplně absolutní výchovu. Bezpečí. Elišce jsou teprve 4 roky a ty nemáš ani páru o tom, jak se stará o dítě. My si budeme povídat, o čem já mám páru, o čem nemám páru. Ty, když se na Eliška narodila, tak v tu chvíli už si ji zamítla, ty si ji zavrhla ale úplně. Ty jsi ji nechtěla, porodní depresi. Ty si ji nechtěla ani kojit. Ani to není nechtěla. Pravda. Neměla jsem totiž mlíko, tak jak jsem ji asi mohla kojit? Ty jsi neměla mlíko, ty jsi měla mlíko, ale jediná tvoje starost byla o tvoji postavu. Já jsem krmil Elišku. To není ty pravda. Já jsem ji krmil sunarem, jenom proto, že ty si na to neměla sám, trpělivost. Jak jsem tím trpěla, že jsem jí já vím, chtěla. Co jsem za člověka. Podívej se na sebe ty. Prosím obě strany, aby se uklidnili, ano? Pardon. Trpěla jste poporodní depresí? Ano. Pane žalobče... Já můžu, když tak může to potvrdit i můj lékař, jestli... No. Zkuste nám vysvětlit, co se stalo, proč jste změnil svůj názor a proč jste podal tento návrh. Je to pořád vlastně to stejné a budu to tady říkat až do konce. Moje bývalá žena se o Elišku prostě nestará. Já kdykoliv tam přijdu, Eliška je špinavá. Dokonce mi jednou řekla, že ty, když se flákáš někde po nocích, někde po nějakých barech, víš, co dělá? Chodí do tvoje postele, brečí a čeká tam na tebe. No to jsi teď vymyslel, ale to není vůbec pravda. Teď jsem si to vymyslel, určitě, já jsem si to já připravoval. Já jsem s ní doma. Pane žalobce, když jste byli ještě manželé, tak vaše dcera byla kojenec, je to tak? No. Řekněte mi, kdo se o ní tehdy staral? Řeknu, ano, převážně a ve většině případech jsem si o ní staral já. Samozřejmě jsem ji nekojil. Ale stejně tak nekojila ani moje žena, možná pár týdnů. No, protože celé. Jak už jsem řekla, jak jsem neměla mlíko, že jo? No, jistě. Hlavně, že jsi zhlídala postavu. Já za to nemůžu. Nemůže za to, už jsem to tak jednou zmiňoval. Flámy, no, to je jediný. No, to určitě. A tomu nemám dal. Vraťme se zpět k vašemu návrhu. Jaké jsou tedy hlavní důvody k jeho podání? Můžete to vysvětlit? Ano. Jeden z hlavních důvodů, nejenom ten hlavní. Eliška trpí atopickým ekzémem, trpí astmatem, pořád se jí zhoršuje, trpí alergií. A co nedokážu pochopit, že ty nejsi schopná dojít ani k lékaři s ní. A já s ní chodím, doktorovi. Jo? A jak ty to můžeš vědět, jako co má za nemoce všechno, stačí když jenom to, co vidím. Nežiješ? Mně stačí, co vidím, když si Elišku jo, beru, vidíš. Jakým stavu je. A nezjistil si to z nějakých vašich věšteckých koulí, co máte v gay bordelech třeba, co? Kde? V gay bordelech. V gay bordelech? Paní žalovaná, prosím. Já, pane žalobce, odpovídejte pouze na otázky soudu nebo právních zástupců, ano? Pomluvám se. Pane žalobce, tedy z vašeho pohledu se žalovaná o vaši dceru nestará dostatečně, ano? Ano. Odkud máte tyto informace? Od vaší 4leté dcery? Částečně, ano. Částečně od mé 4leté dcery, ale máme společné známé. Takže ty další informace mám od těch společných známých, který Ivonu navštěvují a ví, jak to tam chodí, jak to tam vypadá. No ale víš, co mě říkají moje známí? Jak ti vidějí na ulici plazice po nějakém chlapovi? Plazice? A to je normální? Plazit se po nějakém chlapovi, ten chlap ale je můj partner, já mám krásný, plnohodnotný vztah, já nechodím po barech a neskáču po chlapech jako ty. V čem je tedy hlavní problém? Žalovaná nedodržuje hygienu, o dceru se nestará, v čem je problém? Přesně to, co jste tady říkal, teďka v tuhle chvíli, a ještě další věc. Podívejte se, já jsem byl vyzvednout malou ve školce. Paní učitelka si mě zavolala, že potřebuje se mnou mluvit. Říkala mi, že Eliška, jak už jsem zmínil, nejenom, že hubne. Chodí špinavá, má špinavé oblečení, kručí jí v bříšku, a já nevím, má děravé bačkurky a je smutná, neustále prostě pláče. No ano, pláče a ty se divíš. No, ty se ano, divíš. Dívím se. Žijeme na malém sídlišti. Minule jsme šli venci hrát a nějací pubertáci na ní začali křičet, že je to dítě buzeranta, teplý vajíčko a podobně.
Tak jako, i když je malá a ne tomu rozumí, tak asi ví, že to není něco hezkýho, že jo? Ježišmarja, ty jsi, já nevím, ty jsi blázen, tak ano, já jsem schopný pochopit, že když na malou holčičku řvou nějaký debilní pubertáci, tak se vyděsí, tak se vyleká. Ale nevyleká se proto, že na ní křičej nějaký slova, kterým ona nerozumí. A ty jsi tam od toho, ty jsi tam od toho, aby si to vysvětlila. Aby ty si ji ochránila v tomhle tom. Aby ty si vysvětlila. I to malý dítě to vycítí, že to je směrovaný nějakým jiným směrem. Co podle vás ještě nezletilé chybí? Ano. Mateřská láska, mateřský cit, mateřská starost. I ona se vůbec o takovéhle věci nezajímá. Ta se zajímá akorát o to, surfovat někde na internetu, na seznamkách, schánět si chlapy a táhat je domů. I to vám jediný. Řekla vaše dcera? Tak o tom internetu ne, tam ještě nemá úplně o tomto povědomí. Ale prostě takhle, ona to dělala už, když jsme byli a ty spolu. Se už když jsme byli spolu surfovat po tom internetu, vím to, nejsem blbej, znám historii internetových stránek. Jako... A ty se mi divíš, když jsi se o mě vůbec pak už nesnažil. Tak co jsem asi měla dělat? Jak nesnažil? Podle toho, jak ty se schovala, tak já jsem se snažil. Ne, já jsem se chovala podle toho, jak ty jsi se začal chovat. Pane žalobce, mě zajímá vaše zázemí. Co byste vaší dceři, tedy Elišce, mohl poskytnout? U mě by byla fantastický zázemí. Podívejte se, já jsem pojišťovák, jsem pojišťovací agent. Dělám tu práci dlouho, dělám ji dobře, vydělám si peníze. Váš přítel pracuje? Ano, můj přítel pracuje a navíc je to pediatr a je to velmi uznávaný lékař. To znamená, že z vašeho pohledu je to ta nejlepší volba, aby žila u vás, protože... Ano, ve stabilním, klidném, výchovném prostředí. Plné lásky, já ještě podotknu plném lásky. Vaše dcera se s vaším partnerem zná? Ano. Jak spolu vycházejí? Vycházejí spolu výborně, Leoš je prostě úžasný, stejně jako já, má rád děti. Hrají si, vymýšlejí všelijaké příběhy, vystřihovánky si vystřihou lepí, prostě Eliška ho zbožňuje. No to teda není pravda. A jak ty to můžeš vědět? Protože mi říkala, že se jí vůbec nelíbí a nechce tam s váma být, tak něco, aspoň nekecej. Ale jestli... Jak? Nekecám? Ty kecáš. Jestli já nekecám, jestli mě něco to říkala Eliška. Říkala, to tak prosím obě strany, aby se mírnili, ano? Děkuji. Já už nemám více otázek. Taky ne. Pane žalobce, nezletilé jsou 4 roky. Opravdu si troufáte vychovávat dítě v takovém nízkém věku? Ano, ano. Rozumě troufám, proto tady teďka stojím u toho stolu, proto jsem podal ten návrh. A nejenom, že jsem přesvědčený, já skutečně vím, že jsem o svou dceru se schopen postarat daleko lépe, no, to teda než tato žena. Vůbec nevíš, jako co malý dítě potřebuje. Jak to? Já nevím, co malý dítě potřebuje. Teď jsem doteď všechno dělala úplně já sama. Ty prosím, sama. Utište se. Paní právní zástupkyně žalované, budete mít na žalobce otázky? Určitě. Prosím. Děkuji za slovo. Tvrdíte, že máte pro nezletilou ideální podmínky. Ano. Proč potom u vás často zvoní večer policie? Už je to tady, samozřejmě. Můžete mi nějak odpovědět? Ale já vám velice rád odpovím a myslím, že to celkem pochopitelný. Policii na nás volají sousedi. Z jakého důvodu jsme homosexuálové, žijeme ve vztahu muž. A sousedům se to prostě nelíbí, jsou proti nám zaujatí. Ne, myslím si, že tohle není ta pravá příčina. Vy totiž soustavně opakovaně nedodržujete noční klid, pořádáte divoké večírky, rušíte sousedy dokonce i 3 patra pod vámi. Můžete mi k tomu něco říct? A jak chceš, aby ta malá pardon, pak spala, když si pardon, pořádáte večírky furt? Pardon, já skutečně nevím, kde se k téhle informaci přišla. Já jsem pojišťovací agent. Leoš je lékař, jsme normální. Harmonická, ale tak klidná asi byste rodina. Tam neměli policejní záznam. Z policejních záznamů, jak tady moje mandantka zmínila, je patrné, že vaši obnažení kamarádi běhají podobně, zvoní na sousedy, jsou hluční, dělají neustále nějaké nepřístojnosti. Vy máte pocit, že tohle je v pořádku? Prosím vás, vy tady děláte, jako kdyby se tohleto dělo obden nebo v podstatě každý den. Ano, stalo se to jednou. Měli jsme večírek, měli jsme nějakou oslavu. Kamarádi zavřeli našeho opilého kamaráda na chodbě, zamkli ho tam zřejmě v rámci nějakého vtipu. Já uznávám, že to asi není moc humorný, že to není moc vtipný, stalo se to. No, ale tento opilý kamarád stalo jenom jednou. Zvonil na souseda, nebylo to úplně šťastný rozhodnutí. Já jsem se sousedovi omluvil a dveře jsem mu zaplatil. Dveře, které váš kamarád v opilosti rozkopl.
Podívejte, slavili jsme 40. a ty dveře rozkopl můj kamarád. Ne já, jsem nerozkopl ty dveře, on. No, vy často to, že on rozkopl dveře, přece neznamená, že já jsem špatný otec. No, ale když pak budeš slavit třeba 4, já neberu odpovědnost za kamaráda. Pojďme se pokročit dál. Pojďme pokročit. Vy docela rád navštěvujete různé zábavné akce jako karnevaly. Kde se převlékáte za ženy? Fotografie jsou dostupné na internetu, je to pravda? Vy jste nikdy nebyla na karnevalu? Víte, že na karneval se nosí masky? Chodím na karnevaly a nosím masky. Ano. Vaše dcera je zatím ještě malá, nemůže to pochopit, ale co až vyroste? Bude chodit do školy, spolužáci tyto fotografie najdou na internetu a budou se smát, že její tatínek chodí oblékaný v růžových silonkách. Máte pocit, že to by pro ní mělo dobrý vliv? Prosím vás, proč mě znevažujete, proč mě urážíte? V jakých silonkách? Já chodím v obleku, nechodím v růžových silonkách. Ale my mluvíme o budoucnosti, jak to pak bude vypadat. A to, že žiju s mužem, v registrovaném svazku s mužem, kterého miluju, tak přece neznamená, že nemluju svoji dceru, že se o ní nedokážu postarat. To tady nikdo nespochybňuje, vaši lásku k vaší dceři. Uvažoval jste někdy nad budoucností? Věřte mi, že nad ničím jiným teďka neuvažuji. Ano. Dokážete si představit, jak budete své dceři vysvětlovat třeba problém s první menstruací? Nebo jaký budete radit ve věcech, ve kterých obvykle radí svým dcerám matky? No, takhle, mě je kolik je a samozřejmě neslyším o slovu menstruace poprvé v životě. Něco o tom samozřejmě vím. Nicméně, Leoš je lékař, existuje internet. Ku podivu, moje matka je žena, moje sestry jsou ženy. Kdykoliv se na ně budu moci obrátit. To by měla vysvětlovat svoji dceři, její matka. Bude daleko lepší, prosím tě, Zlato. Že jí to vysvětlím já. A co mi říkáš, Zlato? Já si myslím, že to bude daleko lepší. Pro naši dceru to bude lepší. Já si upřímně myslím, že tohle zatím nedokážete ještě posoudit. Váš názor. Děkuji. Nemám další otázky. Můžete se posadit. Paní žalovaná, vstaňte. Chcete se vyjádřit k tomu, co zde bylo řečeno? No to si pište. Jak se něco takového vůbec může stát? Že si homosexuál založí rodinu se ženou, využije jí, odkopne jí, aby jí pak vzal jak dítě. Jak využije? Za tohle by měli takovýhle chlapy trestat. Mírněte se ve svých výrazech. Ano, máte dojem, že se žalobce nedokáže o dceru postarat? Nedokáže se o ní postarat. Jaký je váš příjem? Já mám internetový obchůdek s oblečením, pak taky dělám kosmetičku, gelové nehty, masáže, vlastně všechno, prosím co se dá, abych nám toho vydělala. Nech toho s tím internetovým obchůdkem, oba víme, v životě jsem neviděl u nás nějakou klientku. Ty to neumíš, tobě tohle to prostě nejde. Víš co? Co se o mě takhle staráš? Řekni já mi, si na rozdíl od tebe mi, umím vydělat peníze, výborně, ale tebe. Skvělý, tebe tak nám tady řekni, kde ty peníze vyděláváš. Není ti to blbý. Jak vyděláváš peníze? Nenechte se vyprovokovat. Mě by to prostě zajímalo. Já se umím vydělat sama peníze. Dokážu se o ní postarat. Povídej, vysvětluj. Já se o ní dokážu postarat, ale tebe živí tvůj milenec. To jako vás má živit oba? Prosím, žalovaná, uklidněte se, ano? Děkuji. Paní žalovaná, máte v současnosti nějaký vztah? Ne, nebo žijete sama se svou dcerou? Žiju s Eliškou sama. Já totiž už žádný vztah nechci. Já jsem totiž přestala věřit chlapům. Víte? A jít se to nedá po tom, co mi udělal. Dobře. Kdo je s vaší dcerou v době, kdy jdete do práce, kdy jdete za zábavou? Jak to popisoval žalobce? Když jdu do práce, tak jí dám do školky. A nebo když jdu do... někam se pobavit večer, tak se dohodnu s mojí nejlepší kamarádkou a s ní to není žádný problém, protože se známe celý život, vlastně ještě z děcáku, takže jsme jako sestry, takže o malou je vždycky postaráno. Když se vrátíte domů z těchto nočních výletů, hodíte si domů nějaké muže? Prosím, co to je za otázky? Samozřejmě, že nevodím. Nedělejte tady ze mě, prosím vás, štětku, jo? Já z vás nic nedělám. Ptám se proto, že vaše dcera zmínila, jak vím ze spisu, že u vás bývají strýčkové. No, to malá špatně pochopila. Protože je pravda, že u mě přespí občas nějaký kamarád, ale jenom díky tomu, že máme byt v centru, tak je to dobrý místo, kde přespat. Máme tam hodně místa a ještě ušetří za taxík, tak nevidím, jako v čem je problém. Ty nevidíš, v čem je problém? Já ti řeknu, v čem je problém. To nejsou kamarádi, to jsou ty tvoji vyinternetovaný milenci,
který ty si taháš domů. V tom je ten problém. Vážení, nejsme tady kvůli tomu, abychom hodnotili vaše milenecké vztahy a vytahovali počet milenců. Jsme tady kvůli vaší dceři, ano. Paní žalovaná, zajímá mě, kolik večerů do měsíce tráví vaše dcera bez vás, když vy odcházíte na diskotéku. Já nevím, maximálně 3 až 4, ale vždycky je u... Tři, cože? 3 až 4? 3 až 4, ale za týden, ne za měsíc, za týden. Já moc dobře vím od mých známých, od mých přátelů, kteří tě vidějí věčně někde v baru pařit do rána. A to nejenom o víkendech. Takže 3, 4. Pardon, já jsem omlouvám. Pane předsedo, já nemám další otázky. Posaďte si. Paní právní zástupkyně žalobce, budete mít na žalovanou otázky? Ráda bych, pane předsedo. Mohu? Prosím. Žalovaná, povstaňte. Jste si vědoma toho, že má vaše dcera zdravotní problémy? No samozřejmě, co je tady furt za otázky? Já s ní chodím k doktorovi, tak jako... Dokážete komunikovat na jisté úrovni? Děkuju. Pardon. Tak proč nechodíte k lékaři? Měla byste, ne? No já chodím, ale občas zapomenu. Ale to zapomínám i na svoje prohlídky občas Ale chodit. Na svoje prohlídky si klidně zapomínejte. Tady nejde o vás. Vy si se svým zdravím dělejte, co chcete. Ale dokud je malá u vás, tak jste zodpovědná za toto dítě. Ale já se snažím. Já jí měla moc mladá. Navíc jsem neměla mámu, která by mi vysvětlila, co a jak. Ale já Elišku miluju a dělám všechno pro ní, co můžu. No tak to evidentně nestačí. Ale já se snažím. Já za to nemůžu, že jsem z děcáku, ale snažím se, to jak nejlíp můžu. To jsou přesně pořád ty výmluvy, ty se snažíš, jak se snápa. Co to jsou za argumenty? Již tak asi každá matka neví ze začátku, jak se správně starat, ale já se snažím a zlepším se každý den. Ale jak ze začátku vaší dceři je kolik let, prosím vás pěkně? 4. No, a vy jste se za ty 4 roky nenaučila být zodpovědná za své dítě, jít s tím dítětem k doktorovi, ne když ten doktor se potom dítěti schání, nebo když se malá dusí, ale třeba jít preventivně. Ale já s ní chodím k tomu doktorovi. Zřejmě vám asi... Vám to taky stane, že občas zapomenete zajít. Občas zapomenu s nemocným dítětem zajít k doktorovi? Promiň, to snad nemyslíš vážně? Ty zapomeneš s naší nemocnou dcerou, s exémem, s alergií. Já nevím, už fakt opravdu nevím, s čím vším zapomeneš zajít doktorovi, to myslíš vážně? A teď bere dlouhodobě léky, tak... Ano, ale to... astmatický záchvat dokonce může skončit i smrtí, to vás nenapadlo? No to vám je ale zřejmě neustále přednější váš noční společenský život. Proč tedy, když máte tyto priority, proč tedy nepřenecháte péči o svou dceru mému mandantovi, který je zodpovědný, který se dokáže postarat, který je schopný to dítě zabezpečit, zajistit? Paní právní zástupkyně, to si nechte na závěrečnou řeč, ano? Máte další otázky na žalovanou? V podstatě ne, ale myslím si, že je úplně jedno, jestli dítě vychovává heterosexuální pár nebo pár homosexuálů, protože jde o to, jestli se ti lidé dokáží postarat, a ne o to, jakého jsou pohlaví. Děkuji z mé strany, je to vše. Můžete se posadit, paní žalovaná. Matka je evidentně nezralá, možná dítě miluje, ale nedokáže se o něj postarat. Neměla žádný vzor, je z dětského domova, nikdo jí to neukázal. Je dospělá. Měla dost času na to, aby zjistila, že má dítě a že je dospělá a že by se o dítě měla postarat. Ty si opravdu myslíš, že holčičce bude lépe se dvěma chlapy z homosexuály? Samozřejmě. Žijí ve stabilním partnerství, mají stabilní rodinu, mají práci, chtějí se o dítě postarat, mají čas a chuť se o ní postarat. Nechtějí běhat po diskotékách. Ještě nás čekají svědecké výpovědi. Mimochodem, kdo vypovídal u prvního soudu? Tak. Ve prospěch matky to byla její vychovatelka z dětského domova. A zajímavé je, že brzy poté, co soud svěřil dceru matce, bombardovala sociálku a soud, že chce dodatečně vypovídat, že zná nové informace, že tato matka toto dítě vychovávat nemůže. No a... Co v té věci udělala sociálka? No tak dámy ze sociálky se tím moc nezabývaly. Je to přece jenom malá komplikace, otec gej, žijící s partnerem. Matka je matka, i když má své mouchy. Dámy ze sociálky si zřejmě nevšimly, že od 1. července 2006 existuje registrované partnerství. Ale registrované partnerství ještě neznamená adopci dětí homosexuálními páry.
Soud předvolává Leoše Meškrnu. Dobrý den. Dobrý den. Leoš je 30-letý pediatr, který se s Martinem seznámil přes internetovou seznamku. Žijí spolu v registrovaném partnerství a s Eliškou má výborný vztah. Na Ivonu má svůj názor a nebojí se ho říct. Pane svědku, jaký je váš partner? Zkuste ho charakterizovat. Martin je úžasný člověk. Martin je zkrátka skvělý a má velké srdce. Kdyby jen srdce, co? Paní žalovaná, kontrolujte se. Pane svědku, protože už delší dobu žijete s žalobcem ve společné domácnosti, popište nám prosím, jak to u vás funguje. Rád. Jsme sice gejové, ale troufnul bych si říct, že to u nás funguje úplně skvěle, že zkrátka ten vztah máme jiný. Je to takové prostě klidné a troufnul bych si říct, že to je i lepší. A v čem je to podle vás lepší? A například v tom, že když si srovnáte takhle klasické partnerství, tak většina lidí se hádá, většina lidí má zkrátka nějakou nevěru a probíhají tam i nějaké násilí. A to se nás netýká. My jsme se zkrátka našli a můžu říct, že... Jsi úplnej debil. Řekni rovnou, že jde jenom o blbej sex, když jsem vás načapala jako při sexu jediný, v posteli. Ještě v naší manželský posteli. Prosím obě strany, aby se uklidnili, paní právní zástupkyně. Poučte svou mandantku, jak se má chovat. Děkuji. Každopádně nejde jenom o sex určitě. A nedělej se náhodou. Když si nás přichytila, tak jsem viděl každopádně na tobě, že se ti to i líbilo, takže... To si děláš srandu, mě se z toho zvedá kufr, abys věděl. Najednou. Pane svědku, jaký je váš vztah s nezletilou? S Eliškou máme výborný vztah, podnikáme spolu různé aktivity, různé hry a můžu říct, že Eliška je výborné dítě a jde o to, že kdyby matka se uměla o ní postarat, tak vůbec nemusí tady Martin dávat ten návrh. Já se o ní starám, abys věděl. To musíte vědět oba dva, že se o ní starám a snažím se, jak se můžu. My to víme, jak se staráš. No, právě, že to víme. Pane svědku, vy si dokážete představit, že byste se svým partnerem o Elišku staral až do její dospělosti? Určitě, samozřejmě, už jsme o tom jednali a nebyl by s tím žádný problém. No, navíc, pokud by si někdo myslel, že je potřeba nějaká žena, aby nám pomáhala. Ale mě se nezapomeňte vymluvit. Neskákej do řeči. Tak maminku, zkrátka já mám maminku, sestry. Přesně, mám maminku, prosím. Sestry, který by nám kdykoliv mohli pomoci. Takže i ženská ruka by byla. Děkuji, pane svědku, já nemám více otázek. Paní právní zástupkyně žalobce, svědek je váš, můžete klást otázky. Děkuji za slovo. Pane svědku, jaký máte vztah se žalovanou? Vy to vidíte? Kdyby mě tady utopila na lžičce vody. No tak promiň, že tě nežeru, když jsem tě načapala při sexu s mým manželem, teda bývalým. Naštěstí. Tvůj jediný argument. Ty děláš, jak jako, kdyby se ti to nějak nelíbilo. Vždyť jsi musela vědět, že Martin není čistý hetero. Já jsem už to nevěděla. Už předtím. Věděla když jsem to... říkala, kdybych to tušila, tak se s ním v životě nikdy nic nezačnu. A hlavně s ním bych neměla dítě, protože mi ho teď chce vzít. Vem si to tak, každá ženská pozná na chlapovi tuhle tu záležitost. No to asi těžko, když to občas neví ani chlap a dojde mu to až časem a pak si prostě usmyslí, že si založí rodinu s nějakou ženskou, využije ji, odkopne ji a pak ano, jí sebere dítě. Paní právní zástupkyně, prosím, veďte výslech k meritu věci, děkuji. Já bych ho vedla, ale toto téma začala paní žalovaná. Omlouvám se. Vy jste měl někdy kvůli Elišce vážnější konflikt s žalovanou? Určitě, nebylo to poprvé. Měli jsme tento konflikt a mohlo jich být víc. Navíc, kdybych měl mluvit o tom nejdůležitějším, tak je to asi to, že mě nechala napadnout. A prosím. Zkrátka, no, ty už si to nepamatuješ? Ty mluvte se mnou, prosím, pane svědku, ptám se vás já. Vy jste byl zbitý, kde, ano. Podle čeho si myslíte, že to iniciovala žalovaná?
Je to jednoduchý. Bylo to díky tomu, že zkrátka na mě naskočili takový velký gorily a ona opodál se tomu chechtala, takže byla strašně nenápadná. Ale to neznamená, že jsem je poslala za tebou já. Takže se tam náhodou jenom tak ocitla. Prostě a viděla jsem to. Mm-hmm. Pane svědku, podal jste trestní oznámení, když jste byl, a já vím, že docela surově zbitý? No, měl jsem zlomenou ruku, ale nepodal jsem trestní oznámení. Proč? No, důvod byl jednoduchý. Domluvili jsme se s Martinem, nechtěl jsem mu komplikovat tuhle situaci. Už vlastně tehdy se hlavně rozváděli, takže on měl výčitky z toho, že zkrátka to bylo díky našemu vztahu a nechtěl jsem tomu nějak přihoršovat. Ale já jsem je za tebou neposlala. No a kdo teda? Já nevím, se zeptej třeba tamhle Martina. Tě, ty tady předestíráš akorát ten svůj charakter, to je jediné, co tady děláš. Všichni to vidíme. Pane svědku, myslíte si, že to bylo z toho důvodu, že žalovaná tak těžce nesla vztah mezi vámi dvěmi? Nebo měla i jiné důvody, proč vás nechat zbýt, proč vám dělat problémy? Věděl jsem na ní její drogovou závislost, její drogovou minulost už v minulosti a taky jsem věděl to, že chodila vlastně k nám do nemocnice na jisté oddělení. Na pohlavní nemoci. Mm-hmm. Trpěla v minulosti pohlavními nemoci, tak jste to myslel. To se mi zapomněla sdělit, ale trošku. A navíc, to ano, není pravda. Tak. Martin o tom vůbec nevěděl. Pane svědku, odkud jste měl tyto informace? Samozřejmě jsem neporušil lékařské tajemství, ale nechtěl bych to rozebírat. Mm-hmm. Ale stojíte si za pravdivostí těchto informací, je to tak? Samozřejmě. Mm-hmm. Řekněte mi, proč jste je nezveřejnil? Protože už při soudu, kdy se jednalo o péči Elišky, mohl na základě těchto informací vyhrát můj mandant. Jak už jsem říkal, nechtěl jsem zbytečně přihoršovat té situaci a nebral jsem to nějak v potaz, že to je důležité. Na základě toho, že zkrátka sice měla drogovou závislost v minulosti, ale neznamená to, že musí být závislá. Já ti rozumím, ale to jsem měl říct. Fakt jo. Si to měl říct. Víte, on možná asi brát ohled vždy za každou cenu není úplně dobré. Asi se vám to nevyplatilo. Můžu sám vidíte, jak říct. Se k vám žalovaná chová. Ne, mluvím já, děkuju. Vy si nemyslíte, pane svědku, že by mohla být žalovaná potenciálně nebezpečná pro svou dceru? Vzhledem k těmto informacím? Určitě ne. Kdybych si to myslel, tak určitě bych to podal a dneska bychom tady nestáli. Jo, to každopádně ne. Myslíte si, že v těch chvílích, kdy ona na vás útočila a to zbytí nebyl jediný případ, ona za vámi chodila i do práce, tam vám dělala skandál na vašem oddělení. Ano, myslíte si, že v těchto okamžicích byla, jak se říká, čistá nebo byla pod vlivem omamných látek? Tak já jsem samozřejmě neměl u sebe žádný test, abych jí mohl udělat testy, ale každopádně zkrátka je pravda. Vím, že jí musela vyvést ochranka a mě jí v tu chvíli bylo líto. Vám jí bylo líto? Ano, mě jí bylo líto, protože zkrátka vím, jak byla z dětského domova a vím, že tady s Martinem jim ten vztah nevyšel, takže jsem jí litoval, ale teď už jí nelituji. Teď už jí nelitujete a z jakého? Už to není pravda. Co na tom není pravdy? Pane svědku, z jakého důvodu už ji nelitujete? Nelituji z toho důvodu, protože dostala Elišku a vůbec si toho neváží. Proč si to myslíte, že si to neváží? Tady nás přesvědčuje o tom, že je to matka století. Já jsem neřekla, že jsem matka století, to si vyprošuju. Já jsem řekla. Neberte mě za slovo. Já jsem neřekla, že nemám svoje mouchy, ale snažím se. Pane svědku. Snažit nestačí. Proč není dobrá matka podle vás? Není dobrá matka z toho důvodu, protože zkrátka Eliška je zanedbávaná a... Jak se chová k Elišce? Nechová se k ní hezky, zkrátka... Nestará se prostě, nestará se, celou dobu to tady říkám. Nestará se. Vážený senáte, svědek má dokonce u sebe důkaz, který by vám rád předložil a jedná se o nahrávku, ano. která dokazuje chování žalované. Přesně tak, ještě bych to možná upřesnil, vlastně bylo to díky tomu, že jakmile tady podal návrh Martin, tak mě osočila, sešli jsme se spolu a zkrátka dala mi vinu, že vlastně já jsem to zkonstruoval a že za to můžu já, takže já již tak pustím. Pravda. No, to není pravda. Já jenom poprosím o klid, abychom to slyšeli. Děkuju. Špína, tak
To si myslím, tak že a tady to všichni slyšeli. A je to. Můžu k tomu něco říct? Prosím, povstaňte, vyjádřete se, ale stručně. Dobře. Sice si nahrál tohle, ale už si zapomněl nahrát to, jak mě provokoval. Tím, že už mám mýho muže a bude mít i moje dítě a že já s tím nic nebudu moct udělat, protože on je doktor a já jenom nějaká chudinka. Co to tady kecáš? No to teda nekecám, dítě, to pravda. Furt se mi posmíval, že jsem z děcáku a nikdo mě nevychovával a tudíž ani já nebudu umět vychovat dítě. Ale všechno budeš argumentovat tím, že jsi z děcáku. Nebo co, tyjo, já už fakt nemám slov normálně. No to jsi patologický lhář, akorát ty tady a on. No, určitě. Pane předsedo, já potom všem už také nemám další otázky. Děkuji, děkuji. Drogová minulost, výhrušky, násilí, nezlobte se na mě. Ale taková žena opravdu nemůže vychovávat své dítě. Paní kolegyně, vy jste na ní nějaká vysazená. Mně se spíš nelíbí partner žalobce. Co je to za doktora, když tady vytahuje pohlavní choroby? Mně se nelíbí. Možná proto, že pan doktor přišel ve svetru a v džínách. No, ani mě není sympatický. Ale opravdu mě štvou předsudky společnosti. Když je někdo gay, tak je automaticky v nevýhodě. Já opravdu znám homosexuální páry, které vychovávají dítě a to dítě je šťastné. No tak, i když ji nepokládám za ideální matku, pořád si nemyslím, že by holčičku měli vychovávat dva muži. Jasně. Takže bude lepší, když ji dáme k adopci. A to jsem neřekl, ale tradiční rodina je tradiční prosím rodina. Tě přestaň, vykašli se na předsudky, otevři oči. Paní právní zástupkyně žalované, můžete svědkovi klást otázky. Děkuji za slovo. Vy už jste při podobném soudu vypovídal, že? Ovšem ne jako svědek, ale jako žalobce. Proč to sem taháte? No, před 5 lety jste žádal o změnu péče, co se týká vaší neteře. Nesoudil jste se náhodou s vlastní sestrou o její dceru? Jak tohle souvisí s tímto případem? No, souvisí. Tehdy jste chtěl taky vychovávat dítě, ale soud to rozhodl jinak ve prospěch vaší sestry. Dnes se situace nápadně opakuje a prostřednictvím vašeho partnera chcete opět vychovávat dítě, tedy jeho dceru. Vy asi nevíte vůbec, o co tam šlo? Vy vůbec nevíte, čím vlastně jsem si tam musel projít a proč vůbec jsem tohle to chtěl udělat? Jo, to asi není zas tak podstatné, důležité to teda podstatné je? Myslím si, že nejde. Chcete vědět, o co jde? Šlo o to, že moje sestra s tou mojí neteří zkrátka odjela do Ameriky a moje sestra byla známá tím... No, určitě, na ty si chtěl prostě sestra, jenom další dceru, že jo? Že vaše ne, sestra... moje sestra byla známá ne. tím, že se dala za volant, když byla podnapila. Tak a řekni, co se v Americe stalo. A vemte si, že v Americe se stalo to, že v Americe můžete Bože. Jezdit podnapilém stavu. A co myslíte, že se potom stalo? Stalo se to, že ona bohužel zahynula v autonehodě a zabila sebe i dceru. To je velmi... A teď si vemte, že kdyby se to tehdy vyřešilo, tak tady jsme vůbec nemuseli... Ale tak asi ten soud viděl, proč ti nevsvěřovat do péče, že jsi nějaký pedofil. Mě jenom vlastně na tom všem zaráží to, že se to velmi jako opakuje. Vy prostě evidentně máte potřebu, je to váš sen, starat se o dítě a to dítě chcete získat jakýmkoliv způsobem. To mi z toho vyplývá. Podívejte se, takže podle vás jsem člověk, který se za každou cenu snaží získat nějaké dítě do své péče? Přesně. Ano, tak mi to... Teď vám o to celou dobu jde. Dobře, tak když bychom šli do důsledku... Jistě, protože když je teda tak vypočítavej, tak já jsem gay. Pane svědku, pokračujte ve výslechu. A to neznamená, že mě přitahují holčičky. Já jsem na muže. Tak si to uvědomte, prosím vás. To tady ale nikdo netvrdí, že jste na holčičky, jenom vám říkám, že mi to nějak jako přijde lehce podezřelé. Prostě toužíte po dítěti, ano, za jakoukoliv cenu. Děkuji, já nemám další Já otázky. Chci pomoci Martinovi hlavně, protože Martin se umí postarat na rozdíl tady od dotyčné. Pane svědku, já děkuji. Má ještě někdo další otázky na svědka, prosím? Ne. Ne.
Děkuji. Pan svědek se může posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem dalšího svědka. Soud předvolává Vanesu Špánikovou. Dobrý den. Dobrý den. Vanesa Špániková vyrůstala s Ivonou v dětském domově a zůstaly kamarádky, přestože vedou odlišný život. Vanesa je šťastně vdaná a pracuje ve školce, kam chodí i Eliška. Paní svědkyně, nezletilá chodí k vám do školky. Jak byste ji charakterizovala? Eliška je naprosto úžasná, velice milá holčička. Sice je lehce zakřiknutá, ale jinak je šťastná. Takže se domníváte, že nezletilé nic nechybí? No, samozřejmě, že jí chybí táta. Nemyslím teda zrovna tady tohodle, ale tak obecně otec. Ale i bez něj se má dobře, nic jí nechybí. Jak tedy hodnotíte tento návrh? Já si myslím, že je to z jeho strany čistá nenávist, protože jako kdyby nestačilo, že Ivoně ublížil, že jí ponížil, že jí teďka chce vzít malou. Podívej se, já věřím, že jsi dobrý člověk. Ale jsi úplně mimo nenávist. Je to právě naopak. Já svoji dceru miluju a snažím se pro ní udělat všechno tak, aby byla šťastná. A vím, že ty jí máš taky ráda. Tak ježišmarja, tak by se měla se mnou souhlasit. Měla bys mě naopak podpořit. Jak s tebou mohu souhlasit? Vždyť Ivona se o ní stará naprosto ukázkově. Paní svědkyně, Eliška chodí do vaší školky každodenně? Ne, každý den ne. Pokud Ivona nemá nějakou zákaznici či jiné povinnosti, snaží se s ní být doma a většinou to tak bývá, že s ní je doma. A vždycky se nějak dopředu dohodneme, pokud má Eliška k nám dorazit. Z vašeho pohledu je o nezletilou Elišku užalované dobře postaráno? Ano, určitě ano. Prosím, určitě ano? Ano. Jseš si tím jistá? 100%. Co kdyby se tady zmínila, kolikrát se stalo, že Ivona nechala naši malou ve školce a ty si pro ní musela jít, musela si ji vyzvednout a vzít ji sebou domů. Ale já jsem ji vždycky zavolala. To se občas stává i jiným maminkám. To se stává občas jiným maminkám, ano. Ano, a Ivona je moje nejlepší kamarádka. Dobře. Já s tím nemám problém. Dobře, fajn. Kdyby jsi s tím problém měl? Řekni mi, kolik maminek u tebe nechává svoje děti přes noc? Přes dvě noci, přes tři noci. Prosím tě, nelži tady, řekni, jak to je. Já nelžu a vyprošuju si, aby si mě zrovna ty obviňoval ze lži. Já jsem byla s Ivonou, když byla na dně. Když jsi ponížil, ublížil si, opustil jsi. Čím jsem jí ublížil? Čím, že jsi to chtěla udělat? Kvůli tobě? Paní právní zástupkyně žalované, je to vaše svědkyně, prosím, můžete klást otázky. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, zaznělo tady před chvílí, že chtěla moje mandantka něco udělat. Můžete nám k tomu říct něco víc? Ano, jak už jsem řekla, chtěla spáchat sebevraždu, chtěla se zabít. Chtěla spáchat sebevraždu? Tak moc jí to vzalo. Chtěla se zabít. Ano, jak by bylo vám, kdybyste zjistila, že je váš partner jinak orientovaný? To já nespochybňuji, to já opravdu jsem na straně své mandantky. Jenom by mě zajímalo, odkud jste se dozvěděla, že chtěla spáchat sebevraždu? Protože mi tehdy volala. Volala vám? Měla už tenkrát v ruce prášky, já si myslím, že to byl takový poslední pokus o pomoc. No, vyřešení situace. Prostě komedie, prostě komedie. To není žádná komedie. Můžeš teda říct, komedie. Proč ti volala? Z jakýho důvodu? Co jí asi vedlo k tomu ti volat? Aby jsme na ní dali pozor. Nechtěla po tom telefonu, když ti volala, nechtěla náhodou po tobě něco? Ne, nechtěla po mně nic. Nechtěla a nechápu, jak můžeš být takhle bezcitný. Proč bezcitný? Já se jenom ptám, jestli po tobě nechtěla náhodou třeba peníze. Ne, nechtěla po mně žádné peníze. Proč chtěla peníze? Pořád z tebe tahá peníze. Prosím, obě strany, aby se uklidnili, ano? Ty je dáváš. Chtěla bych se vás zeptat, vy trávíte čas i mimo školku s nezletilou a její matkou. Svěřovala se vám někdy nezletilá s tím, jak reaguje nebo jak se cítí u svého otce a jeho partnera? Ano, já si myslím, že to má ona tomu ještě moc nerozumí, ale necítí se tam moc dobře. Plíž strejda Leoš stále nějak osahává, sahá na ní. Co, nějaký prosím, vyšetřuje. Prosím, cože jí? Sahá na ní. To nemyslíš vážně? Ano, tohle by Eliška nikdy neřekla. A když už, tak Leoš je lékař. Takže když už, jak ty říkáš, na někoho sáhá, tak je to nezabijeme. Já nevím, já nevím, já nevím. Paní žalobkyně. Vážený senáte, dovolte mi hrubě namítat. Tohle je vykonstruovaná lež těmito ženami a ničím nepodložené tvrzení. Já nevím, já jenom říkám, co jsem slyšela. Je to křivé obvinění svědka. Námítka se přijímá. Prosím, paní právní zástupkyně,
Veďte výslech k meritu věci. Ano. Můžete pokračovat. Svědkyně, máte dojem, že by se moje mandantka nedokázala o svoji dceru postarat, že ji zanedbává, že jí tam není dobře? Ne, nic takového. Samozřejmě neříkám. Ivona nebyla nikdy jakoby vždycky svatá, ale poslední dobou žije spořádaně a stará se. Zaznělo tady, že se často chodí večer bavit ven. Je to pravda, nebo co mi k tomu řeknete? Každý se občas potřebuje jít večer někam pobavit, ale... Ano, občas. Ale Ivona to nějak nepřihání. Ne, obden, ne, denně, Ivona je zodpovědná. Vážně? No, my se vždycky dohodneme. Někdy jdeme i spolu. A já ještě zůstávám. Ale Ivona odveze můj partner domů, aby mohla být s Malou. Já mám naprosto jiné informace. Děkuji vám. Pane žalobce, nezasahujte do výslechu. Pardon, prosím. Já vám děkuji a nemám další otázky. Podle mě není co řešit. Dva homosexuálové chtějí dítě. Matka ale nedělá nic špatného. No, není co řešit, asi vám budu odporovat. Ale já mám z té svědkyně dojem, že něco tají. Taky jste si toho všiml. Hmm? Taková sounáležitost a podpora jsou typické pro lidi, kteří spolu byli v dětském domově. No a to je podle mě úplně normální. Nemusíme svědkyni hned z něčeho podezřívat. Měli těžké dětství, obě chtěli být šťastné, svědkyni se to podařilo, ale žalované bohužel ne, protože narazila na geje. Vidíš to moc černobíle. No, spíš realisticky. Zatím jsem neslyšel nic, co by svědčilo o tom, že by matka nebyla schopná se o dceru postarat a že by dcera měla vyrůstat u žalobce a jeho partnera. Paní právní zástupkyně žalobce, svědek je váš. Můžete klást otázky. Děkuji. Paní svědkyně, kdy jste dělala doktorát z psychologie? Já jsem nestudovala psychologii. Ne, že jste nám to tady všechno tak psychologicky rozebrala. Proč se co děje? Psychologicky rozebrala? Já si myslím, že pravda nemá nic společného s psychologií. Mm-hmm. Vy jste učitelka. Neměla byste být i jako učitelka dobrý psycholog? A rozumět potřebám dítěte a nebýt tak zaujatá? Samozřejmě. Ale já mám Elišku z první ruky. Proč nám tady tedy lžete, kdybyste jsem měla s Eliškou být jak v práci, dobrý profesionál? Tak s nimi doma, nebo když Elišku hlídám, tak... No ale proč nepřiznáte, že Elišku hlídáte víc, než je vhodné? Proč nepřiznáte, že ta holčička u vás v podstatě skoro denně přespává? Nechte mě domluvit. Nechte mě dopovědět moji otázku. Proč tady nepřiznáte, že ji v podstatě skoro denně po školce vodíte domů? Že se opravdu její matka nestará? Já Ivoně jenom pomáhám. Já jí nevychovávám dceru. Jí opravdu jenom pomáhám. Ivona nemá peníze. Musí pracovat po nocích. Stydí se za to, že v noci chodí uklízet. Je to prostě ponižující. Mm-hmm. A kde konkrétně vaše přítelkyně uklízí v noci? Nevím, myslím, že v nějakých kancelářích. My se o tom nebavíme. Mm-hmm. Paní svědkyně, teď vám to asi bude trošku nepříjemné, ale jsem nucena to udělat. Ještě mi odpovězte, zmínila jste, že váš přítel je tak laskavý, že do práce nebo z práce vaši přítelkyni vozí. Jste si tím jistá? Bývá to často? Docela často. V podstatě můj Marek je úžasný člověk. On se vždycky obětuje a pomůže mě i mým kamarádkám. Velice obětavý člověk. Ano. Podíváme se na to, jaké přináší oběti tento muž. Je tohle váš partner? Odkud to máte? Paní svědkyně, neptejte se mě, odkud to mám. Ptám se, jestli na této fotografii v intimní situaci s žalovanou je váš partner. Svině jedno. Zlato, já ti to vysvětlím, to není tak. Vysvětluji. Teď víš, paní svědkyně, prosím, kroďte se, ano? Buzeranti schopní, aby dostali Malou, tak to není. Nekecej, já se ti starám o Malou, zatímco ty děláš štětku a ty mi chrápeš s chlapem, já tvojí práci neschvaluju, víš, že se mi to hnusí. No, tak nechrápu, je to jinak. Ty chrápeš s Markem, když se ti starám o Malou. Řekni mi tady pravdu do očí. Sem se mi dívej a řekni mi pravdu. Paní svědkyně, prosím, kroďte se. Omlouvám se. Můžete pokračovat ve výslechu. Já si myslím, že bylo řečeno vše a že po tomto důkazu i svědkyně přehodnotí svůj psychologický pohled na to, co je pro Elišku nejlepší. Děkuji. Paní svědkyně, můžete se posadit. Právní zástupci, máte návrhy na doplnění dokazování? Ne. Soud tímto prohlašuje dokazování za skončené. Paní právní zástupkyně žalobce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený senáte,
máme za to, že žalovaná Ivona Hruba absolutně nezvládá péči o nezletilou. Nechává ji na starosti jiným lidem, protože se o ní sama nedokáže postarat. Svůj čas věnuje zábavě a také vede nezávazný sexuální život. Může si vodit domů i v přítomnosti nezletilé. Nezletilá Eliška je nedostatečně zaopatřená, je zanedbávaná. S otcem a jeho partnerem má lepší vztah než s matkou. Proto navrhujeme, aby soud našemu návrhu vyhověl a svěřil nezletilou do péče otce. Děkuji. Paní právní zástupkyně žalované, předneste váš návrh, prosím. Vážený senáte, moje mandantka není svatá ani dokonalá, ale to si troufám říct, že není nikdo z nás. Má za sebou těžké dětství, protože vyrůstala v dětském domově. Zažila několikeré zklamání, ale to největší však ušetřil žalobce. Navzdory své homosexualitě ji oklamal, když si ji vzal za ženu a splodil s ní dítě. Moje mandantka se snaží být co nejlepší matkou. Vychovává dítě sama a navzdory některým chybám ve výchově neselhává. Prostředí u ní je pro nezletilou dívku rozhodně lepší než u homosexuálního páru, kde by problémy postupně jen kumulovaly. Věřím, že vážený senát zváží všechna pro a proti a rozhodne se v zájmu nezletilého dítěte zamítne návrh žalobce v plném rozsahu. Děkuji. Stále si stojím za tím, že by dítě neměli vychovávat homosexuálové, ale už si nejsem ani tak jistý, že by měla vyrůstat u této matky. Ale třetí cesta neexistuje. Ještě můžeme dítě umístit do ústavu a potom nabídnout k adopci. No snad neuvažujete o tom, že by Elišku vychovávali cizí lidé? Tak nemuseli by být nutně cizí. V úvahu připadají prarodiče. Matka rodiče nemá, respektive se jí vzdali a jeho rodiče jsou už v důchodu a pochybují, že by se dokázali postarat o tak malé dítě. Tak o čem se tady ještě bavíme? Skutečně musíme být tak konzervativní? Elton John vychovává se svým partnerem dvě děti. A ani nejsou biologicky jeho. A mám pocit, že ty děti jsou opravdu šťastné. Tady jsme v Čechách, ne v Americe. Pane předsedo? Elton John bydlí v Anglii. Přítomní, vstaňte. Nejvyšší soud jménem České republiky vyhlašuje rozsudek. V právní věci žalobce Martina Dejchala proti žalované Ivoně Hrubé o návrhu na svěření nezletilé do péče žalobce soud rozhodl takto. Rozsudek soudu prvního stupně se ruší. Nezletilou Elišku nejvyšší soud svěřuje do péče otce žalobce. Matka je oprávněna se s nezletilou setkávat třikrát týdně na základě dohody s otcem. Jednání skončilo, můžete odejít. Ty, kvůli to by mi vzali malou. Jít si měla stát při mně a když jsme se takhle dohodli. Přestaňte neustále ohánit vším, na čem jsme se dohodli. To, co jsme si dohodli v děcáku, už dávno neplatí. Přestaň opravdu se chovat, jako kdyby zda bohu jaká oběť. Nikdo to v životě nemá lehké. Já jsem si postavila na vás nohy, tak ty to udělej taky. Jo, to máš za to, že jsi mi podrazila. A taky za Elišku. Ona si zaslouží o hodně lepší rodiče než jsi ty. A s nima jí bude dobře. Eliška si na život se dvěma tatínky rychle zvykla. Ti se přestěhovali do města, kde mají tolerantnější sousedy, kteří si netradiční rodinku velmi oblíbili. Ivoně malá chybí. A když o ni přišla, uvědomila si, jaký poklad doma měla a o dcerku se zajímá jako nikdy předtím. Martin s panem Leošem plánují letos svatbu v Amsterodamu. Žij a nech žít, toleruj, i když nechápeš. To je heslo, které mají Martin s Leošem na svatebním oznámení. A pod textem se vyjímá srdíčko, které namalovala Eliška.